tragický, možná trošičku tragikomický z našeho pohledu. A vstup do zápasu, kdy ve 20. minutě jsme prohrávali 3-0. A vlastně do konce zápasu jsme sklízeli to, co jsme zaseli. Takže mě to bylo trošičku divný po těch vlastně prvních 6-7 soutěžních zápasech, že vlastně jako by ten přerod byl tak rychlej. A teď jsme vlastně ve dvou utkáních se vrátili na začátek a pro mě to je jednoznačně ukázka toho, že složitě umíme pracovat jakoby s taktickýma věcma, složitě umíme pracovat vlastně v tlakových situacích, to znamená, prohráváme 1-0 a to mužstvo zatím nemá sílu na to, aby se s tímhletím dokázalo popasovat a v té chvíli plodí chyby, které normálně nedělá. Tím, že ty zápasy jdou teď rychle za sebou, tak není prostor a závěr sezóny není prostor na to, abych dělal nějaký soudy. Samozřejmě důležitý to pro mě je, abych to mužstvo poznal, abych poznal jednotlivý hráče a musíme prostě si sportovně přiznat, že prostě na soupeře, jako je Slávie a Jablonec, v momentálním rozpoložení nemáme a připravit se na zápasy, který nás čekají. Protože poslední, co potřebujeme, je, aby jsme propadli nějaký skepsy, ale jsou tam věci, v kterých pokračovat dál takhle nemůžeme. Díky, trenére. Teď je prostor pro vaše otázky. Jsou nějaké? Samozřejmě byl to ostrý zákrok, ale jak znám Ďuriho, tak to rozhodně nebyl úmysl mu ublížit. A já jsem teď měl možnost to vidět na videu, ono vlastně netrefil v té první situaci, ale přilehl ho až v té druhé. Takže vlastně tohle to fotbal přináší, ale rozhodně jsem přesvědčený, že v tom nebyl žádný úmysl. Samozřejmě je mi líto masopusta, ale to je prostě fotbal a fotbal je tvrdý sport. Já se ještě vrátím k tomu, co jste asi říkal. Po vašem příchodu se hodně zlepšila defenziva, protože dostali jste málo bolů. Teď byl zápas, se z tohohle pohledu trochu nepovedli. Je to třeba skutečně tím, že ta kvalita těch týmů byla vyšší než... Primárně to je tím, že neděláme na hřišti to, co jsme dělali v těch prvních 6 zápasech. To je jednoznačné. Prostě mám takový pocit, že v této chvíli si jdeme zahrát, že prostě s těma soupeřema dobře, jak prohrajeme a není tam prostě ta zarputilost, která tam byla v těch prvních 5 zápasech. Otázka pro mě je, proč to tak je. Protože samozřejmě ta komunikace z mý strany k hráčům, ale i od nich, prostě v týdnu před zápasem, jak před Sláví, tak před Jabloncem, takovýhle mu kolapsu nenasvědčuje. Takže pro mě to je absolutně nový poznání těch hráčů a je to v této chvíli zásadní problém, který musíme co nejdřív vyřešit. Jsou nějaké další otázky? Ano? Víte, my jsme si dali v poločase, nemělo smysl křičet, protože když prohráváte 3-0, hráči moc dobře vědí, v jaký pasti jsou. A takže my jsme si dali jasný úkol, že prostě chceme vyhrát druhý poločas. A možná, že to bude trošičku naivní, ale my jsme se snažili. My jsme se prostě od 30. minuty snažili, ale prostě opravdu to, jak jsme vstoupili do zápasu, tak nás to prostě v 90 minutách odměňovalo. Střela z 30 metrů, ztráta nepochopitelná, mladýho Součka. To jsou věci, které normálně, když dobře pracujete, tak vám třeba soupeř nepotrestá,
A protože jsme dneska dobře nepracovali, tak nám je potrestal. To je prostě, fotbal je v tomhle spravedlivý.